Nazdar děcka, mám pro vás další video. Ano, já vím, že jdu s křížkem po funusu, že všichni už jste je viděli, všichni už je máme, ale pojďme se dneska podívat na nový Morgany, který právě vyšly. Mě strašně uchvátily, líbí se mi ty barvní kombinace, takže necháme toho tlachání a půjdeme se na ně podívat. Najdete je ve Figro. Já jsem se na to dneska vzala Paladina. O můj bože, jaká milu ten jejich tolt. Ne, nevím, jak se to vyslovuje, prostě finština fakt není můj rodný jazyk, netuším. Prostě se to píše T, takový to divný O a tohle T. Hotovo. Takže, koukám na ně, mně se strašně líbily. Jsou tady teda jenom tři, nevím, kde je ten zbytek. Ale tenhle jsem jako první hrozně líbil, protože mi připomněl mýho startera. Tohle byla láska číslo 2. A i když to zbarvení liver česna, tak je to v angličtině, se mi moc líbí, tak přece jenom jsem přemýšlela nad tímhle a ten to nakonec vyhrál. Kouknem na ty chody. Líbí se mi, nejsou nějak jako trhaný. A myslím, že to byla jasná volba, kterýho si tentokrát domů vezmu. I když nemusím moc skvrnitý koníky, tak tenhle mě uchvátil. Jo, ty chody jsou takový příjemný, prostorný. Já jsem se teda myslela, že Morgany jsou celkově větší, ale co jsem se koukala a zjišťovala, tak nejsou až tak velikánský. Což mě docela překvapilo. Jo, to je on, tady ten se mi líbil, jak říkám, velmi podobný mýmu startrovi a možná proto jsem se ho nakonec nevybrala. Tady ta barva kremelo a mě se tak hrozně líbí a to nemusím světý koníky, ale mít takovýho koně, no nestěžuju se. Tady je ten lever česnat, ten jako velmi pěkný, zajímavá barva. Je to zase něco úplně jinýho. A no, z hladově to vypadá fakt pěkně, jako design pěkný. Za to musím dát bodíky navíc. Pak je tady klasický hnirák, to je moje asi nejoblíbenější zbarvení koně. Ale jelikož to už mám Ferna. Pak byl tenhleten, ten mi přišel takový chudák barvou trošku poblitej, ale jako je to pěkná barva, je pěkná. Ale není to úplně ono. No a nakonec tenhleten, ten to vyhrál prostě celý. To jsem viděla prvně a říkám si, jo, to musím mít. On má na čumáčku černý srdíčko. No asi po 20 minutách vybírání jména, tak nakonec jsem vybrala tohleto. A jdeme se na ně kouknout. Tady jsem byla překvapená, že ta postava toho koně opravdu pohladila. Samozřejmě na něj jde veškerý nový vybavení, musela jsem to hnedka vyzkoušet a neříkejte mi, že ta modrá mu nesluší. To, co se mi na tom strašně líbí, tak je tato animace, kdy ten koník se už divne z té trávy. Je to přirozený, je to koňský, za mě suprová věc. Tady už koukneme na chody s jezdcem, jen říkám, za mě povedlo se jim to. Jo, nemůžu říct, že by tam bylo něco, co se mi nelíbí, vypadá to dobře, ten koník je fakt realistický. Ale Star Stable, prosím, prosím, spravte ty postavy, ať opravdu vysadají tak, jak mají. Prosím, moc vás o to prosím. Takže jak říkám, jak bych ho hodnotila? No, dlouho jsem přemýšlela, co a jak, ale dala bych mu takových 8 bodů z 10 a dejte mi vědět, jestli už i vy máte svýho Morgana. Díky a ahoj.